Na dnešní rozhovor tady máme Davida Komárka. Davide, vypjatý zápas, velký derby, výsledek 4-1. Jak bys ten zápas hodnotil? Výsledek 4-1 je úplně super, ale měl jsem z toho velké obavy, stejně jako většina týmu, protože se o toho máme negativní bilanci. Naštěstí se dneska ukázaly opět mladé pušky a přestříleli jsme Lhotu, docela jednoznačně. V čem si myslíš, že byl ten základní klíč úspěchu? Určitě v naší bojovnosti. Lhota nám nedovolovala tolik kombinovat, ale naší bojovnosti a cílevědomostí a přímočarostí na branku si myslím, že jsme se dostali do mnoha šancí, které jsme ještě neproměnili a to vedlo k úspěchu. Přesně tak, vyhráli jsme 4-1, navázali jsme na dobrý výsledek z Meziříčí. Teď jdem do Křivic, jak vidíš, Davide, tam naše šance. Křivice, opět těžký soupeř, nepříjemný terén, ale hřiště, myslím, že opět to bude jenom o naší bojovnosti. Výborně, Dávo, ať se daří, měj se, čau. Díky,